Takže ahoj, tady je Myšpule. Já jsem tu s dalším videem. Sedím tu celý den dneska u počítače a právě zažívám něco, co by se dalo asi nejpřesněji pojmenovat či definovat jako vyhoření nebo. On je to samozřejmě projev určitého zoufalství či deprese z toho nekonečného příběhu hnusu a zla, jež se odehrává okolo nás. Lidi, kterým jakoby není v jedno stav tady tohohle z toho světa, kterým to ještě není úplně lhostejný. Tak jak je to lhostejný valný většině národa, mám ten pocit poslední dobou. Tak všichni ti, kterým to lhostejné není a kteří jako se trošičku víc zajímají o tu situaci, v jaký jsme a tak, tak pravděpodobně musí cítit to samé, co já. Já cítím nutkavou potřebu na zvracení, nutkání na zvracení. Otevřete tu temnou noru, jako. A teď se na vás vyvalí ten smrad. Tak to se vám chce opravdu blinkat. Já nevím, jestli jste zaregistrovali tu šarádu v České poslanecké sněmovně s tím vystoupením toho poslance bez roušky a to, jak mu pak vypli ten mikrofon a tyhle sračky okolo. Tak to se vám chce prostě zvracet. Protože samozřejmě mě neustále cenzurují a cenzurovat nejspíš budou, takže jakoby já nevím, jestli má vůbec význam jako dělat další videa, nebo rozhodně nevím, jestli má smysl dělat další videa pro YouTube. Jako zatím to nevzdám, ale vzhledem k tomu, že mi mažou jako od prvního dne videa i na novém kanále a tam mám 8 odběratelů, že jo, tam na tom starém, kde jich mám 700, tak tam mi prostě ten je úplně zablokovaný, že jo, tam prostě nic nemůžu nahrát. Tak nevím, jako co mám dělat, no každopádně vzdát se mi to nechce, zvracet se mi z toho chce. Pravdoláskarský přístup jakoby ke všemu, jo, to znamená i k přijímání těch zákonů. Ostatně teď jsem zveřejnila dneska na svém webu to myšpulesvět.webnode.cz, tak jsem tam udělala nový blog Svobodné slovo, což byly, možná si mnozí pamatujete, takové úžasné noviny. No a ve Svobodném slově jsem dneska zveřejnila článek, který se jmenuje Kam zmizela lidská práva. Je u něj fotka prezidenta Zemana v roušce, takže ten poznáte. Kvůli té zcela nehorázní cenzury ze strany YouTube a vzhledem k tomu, že podle mého názoru není taková cenzura v České republice prostě zákonná, tak jsem dneska celý odpoledne strávila tím, že jsem hledala instituci, úřad, kancelář nebo ministerstvo nebo jakoukoliv možnost, kam bych se mohla obrátit a žádat nápravu. A víte, co jsem našla? Vůbec nic. Nic. Mimo jiné jsem taky pátrala teda po nějakých vlastnických strukturách fašistických big tech company, IT korporací ze Silicon Valley. Samozřejmě ta vlastnická struktura je naprosto jako nejasná a je to udělané tak, aby to bylo nedohledatelné. Ty společnosti, ke kterým se zbíhají nitky a který vlastně jakoby třeba vlastnějí, že, protože to je celá struktura, jako celá taková pavučina těch vlastnických vztahů, kde figuruje prostě jakási firma Alphabet, který vlastně patří Google, nebo která drží většinový balík akcí Google. No a akcie toho Alphabetu držejí zase nějaký firmy, takový prapodivný. Skoro všechny jsou registrovaný na burze v Londýně, že? Takže i když se nedopátráte majitele, tak toto napovídá, že vítr fouká jako od globálního prediktora. Vlastně když vám to potom dojde, jo? Všechny nitky se zbíhají k majiteli planety. Tenhle ten prostor, ve kterém žijem, to už není jakoby planeta, na který žijou svobodní, nezávislí a hrdí obyvatelé svobodných, nezávislých a hrdých národních států. My žijeme na soukromé planetě, která prostě patří jednomu rodinnému klanu,
víceméně, a jejich kámošům. Už teď jim patří, jo. To, že to nakonec dopadne prostě ve prospěch těch globalistů, je takřka jasný. Jediný, co snad je na celý té situaci pozitivní, je to, že teda nemají zájem na tom to tady zlikvidovat těma jadernýma zbraněma, no. Takže snad tohle jediný jako nehrozí, ale jinak všechny ty nejhnusnější a nejhorší scénáře naší budoucnosti, který dokážete vymyslet, a to ten elektronický koncentrák jako a povinná vakcinace a všechny tyhle sračky, co se jako na nás chystají teď, tak to je v podstatě jenom začátek jako pekla, který přijde potom. Jo. Situace je špatná, únavná, depresivní a já už jsem z toho unavená, už se mi ani skoro nechce jakoby dál nic řešit, ale zase mi to nechce vzdát, přišlo by mi to takový srabácký. Ale výsledkem si teda přestávám být jistá a už si přestávám být jistá. Já jsem furt doufala, že prostě není možný, aby tady jako nevyhrál rozum, morálka, lidskost, svědomí a čest a takový ty jako věci, které třeba mě osobně jsou přirozený a věřím tomu, že jako valný většině občanů českého národa taky. Už si taky jistá nejsem. Jako nemá cenu se k tomu stavět nějak netečně, protože to taky ničemu nepomůže, že jo? To znamená, je potřeba bojovat dál. Já jako bojovat budu, co mi síly budou stačit, ale jestli se tenhle ten boj dá nějakým způsobem rozumně vyhrát, tak s tím si teda opravdu už nejsem vůbec jistá, no. No nicméně mohlo by pomoct poslat toho 26. dopis do parlamentu, všem, ideálně všem politickým stranám, takže jestli jste ochotní obětovat 19 korun za dopis, aspoň za jeden nebo víc případně, tak se 26. ledna chystá taková akce, o který vás dopodrobna budu informovat na tom blogu myšpolesvět.webnode.cz. A zrovna poslouchám tady na YouTubeku tu paní, jak vysílá pod značkou kanálu Proud národní hrdosti. Možná ji taky posloucháte, já ji poslouchám docela často. No a ona přišla s příspěvkem, který se jmenuje Pošli to dál. Takže já to tímto posílám dál, i když asi ne příliš úspěšně, protože vzhledem k té cenzuře na YouTubeku a vzhledem k tomu, že mi prostě blokují pořád ten můj původní kanál a tady na tom novém, co jsem si založila, mám teprve 7 odběratelů, tak nepředpokládám, že by mé Pošli to dál mělo nějaký velký efekt, ale aspoň malinký. Každopádně já se k tomu připojím a o to též bych chtěla požádat i vás. Vás všechny, komu není prostě lhostejný ten stav, v jakém se teď nacházíme a komu není lhostejný jako směřování našeho národa dál, tak je to velmi jednoduchá věc, která se dá udělat, může ji udělat každý, přijde vás na nějaký 19 korun na malinko času a je potřeba to udělat jakoby v jeden čas, jo. Takže jestli chcete, aby skončil lockdown, tak se připojte k této výzvě a napište politickým stranám, pošlete jim dopis, papírový dopis, ne jako e-mail. Samozřejmě dole v odkazech pod tím videem budete mít přímo jakoby odkaz na tu stránku, odkud ten materiál je. Takže ten článek je od pana Jana Mrcasíka a je to ze stránek defense.cz.com a jmenuje se Chcete, aby skončil lockdown? Cítíte se bezmocní? 26. ledna máte reálnou šanci to změnit. A ve článku se píše toto. Každý, kdo odmítl propadnout hysterii a schvalovat brutální represi kvůli nemoci, která se ukázala být reálně nebezpečnou pouze pro určitou malou část populace, zatímco více než 80%, čili že většina by mohla žít bezpečně bez jakýchkoliv represí, omezení i strachu, zažívá od jara ohromnou nesvobodu a bezmoc. Bezmoc z toho, že opět rozhodují o nás bez nás, ničí naše životy, vězní nás bez soudu, pošlapávají naše lidská i ústavní práva, programově likvidují naše obchůdky, živnosti i nejlepší léta života. Popravují vzdělání, perspektivu, prožitky našich dětí. Bezmoc z toho, že v rozporu s veškerým právem se vláda výslovně odmítla zabývat principem proporcionality, což je povinnost zkoumat, zda neexistuje lepší řešení a zda léčba není horší nežli nemoc samotná.
a namísto toho bez diskuze nebo demokracie prohlásila za jediné povolené řešení vydírání nekonečným lockdowny a dobrovolně povinnou vakcinací. Petice se byly paralyzovány lockdownem, demonstrace nefungují, protože jsou příliš malé a vlastně veškerá média je schodí, neinformují o nich, to je to, co jsem říkala v těch minulých svých videích. Opozice zcela rezignovala na roli opozice a stala se jakousi obrozenou Národní frontou. A jakýkoliv veřejný nesouhlas je ostrakizován jako hereze proti vědeckému konsenzu a cenzurován. Internetové petice, příspěvky a e-maily jsou dnes bezcenné, protože vlastně ty politici je dostávají pořád a už se s nimi jakoby moc nezabývají, ale stohy papíru na politiky vždycky zapůsobí. Samozřejmě, že první pár dopisů ty strany odignorují, ale teď si představte, že takových dopisů každá strana dostane 100 000 nebo milion nebo 2 miliony. Že? Jedna stránka papíru A4 váží asi necelých 5 gramů. To znamená, 100 000 dopisů váží 470 kg, jo? Ono váží přesně 4,70 gramů, takže 470 kg. 2 miliony takových dopisů, to už je 10 tun papíru, jo? Plus obálky. A to už by jim nestačil ani velký kontejner. Za sebe říkám, že já tam zajdu a pošlu ho. A vzhledem k tomu, jaký jsem viděla, že měl ohlas to video, zavolejte na 158 svému policistovi a oznámte teda vlastizradu a tak dále. A jak jsem četla v těch komentářích, tak skutečně pár lidí se našlo, kteří to jako udělali. Tak to jsem strašně ráda. Takže kdyby se nás našlo pár, co pošleme tenhle ten dopis, tak by to mohlo pomoct. A toho 26. ledna je to z toho důvodu, že když to všichni pošleme v jeden den, tak oni to jakoby v jeden den dostanou. A tím pádem tam dojde k tomu obrovskému nashromáždění toho papíru, na který prostě halt budou muset brát nějaký zřetel. Jo? Vážená strano XYZ, vážený pane předsedo, bla, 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 bla. V nadcházejících volbách do poslanecké sněmovny ČR v roce 2021 se zavazuji zvolit výhradně takovou politickou stranu, která splní následující podmínky. Budou dodržovat ústavní princip proporcionality, to znamená poměřovat nejen přínosy, ale i zápory a náklady přijímaných opatření proti COVID a hledat alternativy. Nebudou se snažit fanaticky dosáhnout nějakých cílových COVID statistik za každou cenu, ani bez ohledu na negativní dopady. Za druhé, bezpodmínečně a okamžitě zruší všechny plošné zákazy a omezení, tedy lockdown, která lidem zakazují, aby si sami dobrovolně vybrali takový poměr svoboda riziko, jaký jsou ochotní podstoupit. Chránění skrze omezení svobod smí být pouze cílené a individuální pro ty, kteří o ochranu za takovou cenu sami stojí. Povolí otevřít veškeré maloobchodní provozovny, živnosti i služby a již je pod žádnou záminkou nezavřou bez ohledu na jakékoliv statistiky. Lidé i podnikatelé si sami umí individuálně vybrat, zda jim to riziko návštěvy v dané epidemiologické situaci za to stojí či nestojí. Za čtvrté, žádné občany nebudou vydírat tím, že pokud nesplní požadavky vlády či expertů vydávané za jediné řešení, například vakcinace proti COVID, sledovací aplikace v telefonu, plošné testování a tak dále, budou jim odebrána, respektive nebudou jim navrácena lidská, občanská či ekonomická práva, zejména svoboda pohybu, svoboda nakupování, vstupování do provozen či používání služeb. Tyto podmínky jsou nyní prvořadé, důležitější než jakékoliv jiné politické téma nebo sliby. Podle svých ostatních politických preferencí si vyberu výhradně až z těch politických stran, které splní všechny tyto podmínky, nejen mediálními výstupy, ale i hlasováním a pozměňovacími návrhy ve sněmovně. A nebudu brát ani ohled na mou dosavadní voličskou historii ohledně vaší strany, v případě, že to pošlete straně, kterou jste dotud dosavad volili. Žádám vás, abyste mě nenutili vhodit můj hlas okrajové či populistické straně. Pokud mi však nenabídnete lepší alternativu, s klidným svědomím budu muset hlasovat pro některou z nich, protože ve srovnání s lockdowny a pošlapáváním ústavních lidských a ekonomických práv a svobod představují paradoxně menší extrém a menší zlo. S přátelským pozdravem, Myšpule, podepsána 20. ledna 2021. Jo?
zákonů, žádné konspirace, žádné kontroverzní odkazy, teorie, návrhy, řešení a tak dále, žádné výhrušky, žádné osočování, žádné vulgarity, běžné náležitosti slušného formálního dopisu. Toť vše. To je snad jediný, co by se teď dalo jako narychlo dělat a určitě to nějaký efekt mít bude, protože jak vidíte, že zase na druhou stranu, i když je to hnus, co se v tom českém parlamentu jako odehrálo, tak jedna věc je na tom taková jako pozitivní a to je to, že vidět, že jakoby ani těm poslancům to není jedno, že jo. A že, ale zároveň bohužel je tam vidět i ta neskutečná síla tady tý globálně jakoby řízený politiky, založený prostě na těch manipulacích a na té korupci, že jo. A na všech těch sračkách prostě největších, co si dokážete vymyslet. Tak ani těm poslancům to jako není jedno a vlastně ani i oni to mají jako těžký s tím jako cokoliv udělat, že jo. Takže prostě i oni bojujou, tak to jsem ráda, no. Doufám, že prostě nějak ten rozum a čest toho národa a jakoby ta lidskost prostě u nás nějak zvítězí, no. Na návštěvě u večeře prostě zahlídla jako koutkem voka to ČT24 a tam samozřejmě nejsenzačnější zpráva jako dne, že jako koronavirus úspěšně zmutoval do nějaké vražednější formy, no tak se mi okamžitě chtělo zvracet, jakože jsem se opravdu málem pozvracela u té, já to slyším, jo. A je mi fakt nablití. A teď si uvědomte, že tyhle ty šmejdi, co stojí na druhé straně, ty mrtky toho světa, jako doslova, jo. To je prostě ta největší žumpa a hnůj, jaký tahle planeta prostě, jaký se na téhle planetě narodil, jo. Tak jako jim je to úplně uprdele, že jo. Oni mají prostě stovky miliard dolarů. Jim se takřka nic stát jakoby nemůže, nebo žijou v téhle iluzi oprávněně, že jo? Protože prostě ty prachy použít můžou proti tomu, na to, aby se proti nám bránili. Ale oni jsou schopní opravdu vypustit nějakou jako sračku typu Ebola, že jo? Nebo prostě nějaký takovýhle humus, který bude zabíjet prostě v 70, ve 80 jako procentech. No. A úplně klidně to udělají, protože oni jsou opravdu idioti, jo. Oni jsou nelidský prostě hajzli. Takže už tu máme vražednější formu koronaviru, jenomže tady to samozřejmě to bude typicky pravdoláskarsky pojatý, že jo, protože zatím se moc neschovávají. Takže to bude jenom tak, jako aby nás pěkně, aby ovečky udrželi doma a aby mohli do nekonečna prodlužovat ty zasraný nouzový stavy a tyhle ty svoje sračky, že jo. Jo, přesně proto se objevila nová forma koronaviru a přesně to se stane, jo. Jak zjišťuju jakoby tu pravdu, že jo, nebo všechno to, co se jakoby skrývá zatím, že jo. Třeba i to, jak si můžou dovolit cenzurovat prostě moje videa tady u nás v Česku, kde je prostě ústavně jasně daná svoboda slova, že jo, v tom článku 17. No jo, jenomže ono, víte co, článek 17 má ty první tři citované odstavce, že jo. Se říká v odstavci prvním, svoboda projevu a právo na informace jsou zaručeny. Jo, to je jasný. Za druhé, každý má právo vyjadřovat své názory slovem, písmem, tiskem, obrazem nebo jiným způsobem, jakož i svobodně vyhledávat, přijímat a rozšiřovat ideje a informace bez ohledu na hranice státu. To je taky jasný. Za třetí, cenzura je nepřípustná. Jo. Ale pak je tam za čtvrté, svobodu projevu a právo vyhledávat a šířit informace lze omezit zákonem. Jde-li o opatření v demokratické společnosti nezbytná pro ochranu práv a svobod druhých, bezpečnost státu, veřejnou bezpečnost, ochranu veřejného zdraví a mravnosti. A je to tady. To je ta pravdoláskarská demokracie v praxi. Jo? Takže cenzura je nepřípustná, ale svobodu projevu a právo vyhledávat a šířit informace lze omezit zákonem. Jo. Pakliže jde o ochranu veřejného zdraví. A teď si vemte, že vlastně, co dělá ten stát teďko, jakoby těma hadrama na držce, vším tímhletím očkováním, nesmyslama, lockdownama, debilitama. No on jde přímo proti našemu zdraví, protože na tyhle ty opatření toho státu samozřejmě jakoby zemře mnohem víc lidí,
a ublíží to mnohem víc lidem, jo, než kdyby to nebylo a než kdyby ty lidi umírali jenom na ten covid, jo. Takže vůbec ten stát neřeší prostě takovou tu proporcionalitu, že jo? A přitom to je taky ze zákona jako povinnost, jo? Přijímat ty věci na základě nějaký proporcionality, to znamená zvolit variantu, která je jakoby objektivně míň škodlivá, což tadle není, že jo? Prostě to jako kvůli tomu, aby jsme zachránili 4 důchodce, tak prostě tady je celý stát jako v prdeli, jo? A v lockdownu to zkrátka ta proporcionalita tady není vůbec žádná. Ale právě díky tomu, že ty páni pravdoláskařský jako poslanci naši si tam teda v tom roce 93, kdy tenhle ten dodatek jako vzniknul, dali odstavec 4, že svobodu projevu a právo vyhledávat a šířit informace lze omezit zákonem v případě ochrany veřejného zdraví. Tak já, když řeknu, že stát prostě škodí, jako, tak vlastně stát mě může cenzurovat kvůli ochraně veřejného zdraví, jo. A přitom já mám pravdu a ten stát ne. A to je přesně ono. A jakoby tímhle způsobem je řízená vlastně celá ta politika a všechno, jo. To znamená, prostě to je úplně, to se vám opravdu chce zvracet z toho. Nebo mě teda, jo. Tak jako nemáme šanci, jinak prostě fakt tam vlítnout a jako rozmlátit ten parlament na sračku, nebo já nevím co, jako s tím dělat, jo. A lidi by se měli do prdele už zpamatovat, protože prostě není možný jakoby jenom dřepět u té televize a čumět na ty debility. A teď díky tomu, co se děje v té Americe, tak lze předpokládat, že prostě jakoby globalistický princip překopírovávání jako úspěšných postupů do ostatních států. Určitě, jak jste si toho všimli i v Evropě, že oni si někde něco vyzkoušejí a hned, jakmile jim to projde, tak to překopírujou prostě okamžitě všude jinde, jo, a jsou strašně rychlí. No tak je logický, že prostě to, co se děje v Americe, se bude překopírovávat do Evropy, že jo, teďko a to je teda takovej hnus, že fakt nevím, no, že v té Americe je prostě, já nevím, odhadem třeba 80 milionů pozuby ozbrojených prostě patriotů, který jako jsou ochotní hájit prostě Ameriku a tu svobodu a všechno to, tu skutečnou Ameriku, tak jak jsme ji znali dřív, tak prostě se zbraní v ruce do poslední kapky krve, že jo, a 80 milionů lidí, to už je sakra velká armáda, takže tam až nastane tenhle ten mazec, tak to bude opravdu velký mazec, jo. Je otázka, co my se dozvíme tady v Evropě, protože samozřejmě naše média, to je taky takovej hnus. Moje názory se nosatým jako líbit nebudou a Google a YouTube je bohužel jako komplet celý vlastněný nosatým, takže proto to vypadá tak, jak to vypadá. No. Tak jo, držte se v těch svých karanténách, mějte se hezky, bojujte a zachovejte mi přízeň, odebírejte nový kanál Myšpule Nový svět, 26. napište do parlamentu, pošlete dopis, podrobnosti na myšpulesvět.cz a já vám přeju krásný zbytek vašich svobodných dnů, mějte se hezky a u dalšího videa velmi brzy naschledanou, vaše Myšpule.